Tlak křídla bude tím větší, čím větší bude součinitel tlaku, hustota vzduchu, rychlost a plocha křídla. Součinitel tlaku je jednou z hlavních veličin určujících velikost tlaku a proto mu budeme věnovat zvláštní pozornost. I při jinak stejných podmínkách, to jest při stejné hustotě prostředí, zaletu ve stejné výšce, stejnou rychlostí a při stejné nosné ploše křídla letounu, může se velikost tlaku měnit, a to vlivem změny součinitele tlaku. Součinitel tlaku je závislý na stavu povrchu křídla, na tvaru jeho profilu a na poloze křídla vzhledem ke směru letu. Stav povrchu křídla se za letu obvykle již nemění. Tvar profilu se mění jen ve zcela výjimečných případech. Je tedy poloha křídla za letu hlavním způsobem, kterým můžeme zvětšovat nebo zmenšovat tlak. Poloha profilu křídla za letu je dána takzvaným úhlem náběhu. Rozumíme jím úhel sevřený tětivou profilu křídla se směrem proudu vzduchu. Označujeme jej alfa. Může být kladný, přichází-li proud vzduchu, i přichází-li rovnoběžně s tětivou profilu. A záporný nabíhá-li na horní povrch křídla. Změnu úhlu náběhu křídla za letu provádí pilot řídící pákou, kterou působí na výškové kormidlo. Tím otáčí celým letounem, a tedy i křídlem kolem těžiště letounu. Zvětšováním úhlu náběhu se součinitel tlaku a tím i tlak zvětšuje. Zmenšováním úhlu náběhu se součinitel tlaku a tím i tlak zmenšují, až mohou dosáhnout záporných hodnot. Součinitel tlaku je veličina bezrozměrná, vypočtená z hodnoty tlaku křídla. Hodnoty tlaku v kilogramech potřebné k vypočítání součinitele tlaku křídla získáme v aerodynamickém tunelu. Měření se provádí pro celou řadu úhlů náběhu, pod kterými je model křídla vystaven proudu vzduchu. Tlak vznikající na modelu se přenáší na aerodynamické váhy a určí se jeho hodnota v kilogramech. Odvážené hodnoty jsou samozřejmě úměrné velikosti váženého modelu a podle potřeby je možno je přepočítat pro skutečné křídlo. Takto získaných hodnot při různých úhlech náběhu se vypočítají součinitele tlaku. Vypočtená řada součinitelů tlaku slouží jednak pro další aerodynamické výpočty, jednak k sestrojení křivky součinitele tlaku v závislosti na úhlu náběhu. Tato křivka se vynáší graficky do souřadnicového systému. Na osu pořadnic se zaznamenává velikost úhlu náběhu, na osu souřadnic příslušné hodnoty součinitele tlaku od záporných do nejvyšších kladných hodnot. Spojením takto získaných bodů obdržíme křivku součinitelů tlaku v závislosti na úhlu náběhu. Na této křivce je zvláště charakteristické úhel náběhu, kdy CY je záporný. Tlak působí zhora dolů, neponese letoun. Úhel náběhu, kdy CY je rovno nule, ten závisí na křivosti profilu. Úhel náběhu alfa kritické, kdy CY je maximální.
Sklon křivky vyjadřující intenzitu růstu součinitele vztlaku je různý u různých profilů podle jejich tvaru. Křivku součinitele vztlaku jako jednu z hlavních aerodynamických veličin letounu nalezneme v každém popisu určitého typu letounu. Rovněž jsou tu zaznamenány hodnoty součinitelů vztlaků a úhlů náběhu pro jednotlivé případy letu. Zvláště nás bude zajímat velikost úhlu náběhu maximálního součinitele vztlaku. Po překročení tohoto úhlu náběhu se již vztlak nezvětšuje, nýbrž naopak klesá. To může mít za následek propadnutí letounu, pád do vývrtky nebo jiné nebezpečné případy. Druhou složkou výsledné aerodynamické síly křídla letounu je jeho čelní odpor X. Příčiny jeho vzniku si opět vysvětlíme z rozboru obtékání křídla proudem vzduchu. Na běžné hraně statický tlak se v tomto místě zvětšuje. Při obtékání vzniká tření proudu o křídlo, které je tím ve svém pohybu bržděno. Na zadní straně začíná proud vířit. Zrychlením pohybu částic vzduchu klesá statický tlak. Na základě rozboru obtékání křídla proudem vzduchu lze tedy učinit tyto závěry. Čelní odpor křídla vzniká před tlakem před křídlem a pod tlakem za ním. Účinek obou se sčítá a ještě vzrůstá třením o proud vzduchu. Jako každá aerodynamická síla je velikost čelního odporu závislá na součiniteli čelního odporu, na hustotě vzduchu, čtverci rychlosti a velikosti plochy křídla. Novou veličinou je zde součinitel čelního odporu. Podobně jako součinitel vztlaku závisí na tvaru profilu, na tvaru půdorysu, na stavu povrchu a na úhlu náběhu křídla. Při daném půdorysném tvaru křídla a daném tvaru profilu závisí součinitel odporu a tím i čelní odpor jako neužitečná síla na stavu povrchu a úhlu náběhu. Stav povrchu křídla bude takový, jaké bude jeho ošetřování v provozu. Špatně ošetřovaný povrch by zvětšoval škodlivý čelní odpor. Zatímco pečlivě ošetřovaný povrch bez rýb, nečistot a zbytků oleje se projeví výhodně i na aerodynamických vlastnostech křídla. Při daném povrchu křídla bude součinitel čelního odporu a tím i čelní odpor velmi značně záviset na úhlu náběhu, podobně jako součinitel vztlaku. Stejně jako vztlak můžeme i čelní odpor odvážit při daném úhlu náběhu na aerodynamických vahách, na které je přenášen odpor modelu křídla vystaveného proudu vzduchu v aerodynamickém tunelu. Z hodnot odporu, odvážených v kilogramech na aerodynamických vahách, se výpočtem určí součinitel čelního odporu pro daný úhel náběhu. Tak se postupuje pro celou řadu úhlů náběhu. Z vypočtených hodnot se sestrojí křivka součinitele čelního odporu v závislosti na úhlu náběhu. Na této křivce je zvláště charakteristický bod, kdy úhel náběhu odpovídá minimálnímu součiniteli odporu.
Sklon křivky vyjadřující intenzitu růstu součinitele čelního odporu je různý u různých profilů podle jejich tvaru. Pro výpočty a ověřování letoviští křídla letounu je třeba znát při každém úhlu náběhu současně hodnoty obou součinitelů, z tlaku i čelního odporu. Pro praktické potřeby se z údajů obou křivek sestrojuje křivka jediná, pro níž jsou hodnoty součinitelů z tlaku naneseny na osu pořadnic a hodnoty součinitelů odporu na osu souřadnic. Průsečíky hodnot odpovídajících daným úhlům náběhu probíhá křivka vyjadřující současně obě významné aerodynamické charakteristiky. Nazývá se Lilienthalovou polárou nebo prostě polárou křídla. Neznáme-li dosud hodnoty součinitelů z tlaku a čelního odporu, což se může stát při výzkumu nových druhů křídel, sestrojuje poláru aerodynamická laboratoř. Jednou z hlavních součástí aerodynamické laboratoře jsou aerodynamické váhy. Model křídla zavěšeného na aerodynamických vahách se nastavuje pod různými úhly náběhu proudu vzduchu v aerodynamickém tunelu. Hodnota nastaveného úhlu náběhu se přenáší elektromechanicky na registrační stůl, kde je měřiči číselně zaznamenána. Na vícekomponentních vahách se současně zváží vztlak i odpor křídla a rovněž elektromechanickým zařízením se přenesou na registrační stůl, kde se sestaví v přehlednou tabulku jejich vzájemné závislosti na úhlu náběhu. Všechny tyto obsáhlé údaje slouží jako podklad pro vyhodnocení matematickými stroji. Na podkladě údajů získaných v aerodynamickém tunelu zahájí operátorky z oddělení matematických strojů děrování štítků podle předem připraveného projektu. Tím se získají základní údaje pro vlastní strojové zpracování. Na kalkulačním děrovači provedou se pak elementární početní operace, sečítání, odčítání, násobení a dělení a jejich vzájemné kombinace. Během operace se třídí štítky podle potřeby na určité podskupiny podle požadavků výpočtu. Hodnoty se štítků setříděných na třídičce se opíší na tabelátoru. Do záhlaví takto získaného tabelogramu se vpíše význam jednotlivých číselných sloupců a předá k dalšímu zpracování. Z údajů takto získaných se sestrojí polára křídla. Na vertikální osu se nanášejí hodnoty součinitelů z tlaku. Na horizontální hodnoty čelního odporu. Hodnoty úhlu náběhu se připisují přímo k vyneseným bodům, jejichž spojením dostáváme poláru křídla. Průběh poláry, který je u různých křídel různý, hovoří o tom, jak se mění součinitelé vztlaku a čelního odporu se změnou úhlu náběhu. Jako příklad použijeme poláru křídla při malé rychlosti. Změna součinitele vztlaku probíhá takto. Při určitém velkém záporném úhlu náběhu je i součinitel vztlaku záporný. Křídlo vyvozuje vztlak směrem dolů, tedy záporný. Při určitém menším záporném úhlu je součinitel vztlaku rovný nule. Křídlo nenese. Zvětšíme-li úhel náběhu až na nulu, je součinitel vztlaku již kladný. To znamená, že křídlo vyvozuje již značný vztlak. Při dalším zvětšování úhlu náběhu součinitel vztlaku a tedy i vztlak křídla vzrůstá. Při určitém úhlu náběhu dosáhne součinitel vztlaku svého maxima. Při dalším zvětšování úhlu náběhu již nestoupá, nýbrž naopak klesá. Tím klesá i vztlak křídla.
Charakteristické je, že tento vzrůst je zpočátku rychlý, později pomalý. Změna součinitele čelního odporu probíhá takto. Od záporných úhlů náběhu ke kladným se součinitel čelního odporu nejprve zmenšuje. Minimální hodnoty dosahuje při malých kladných úhlech v rozsahu kolem nuly. Při takových úhlech náběhu je i odpor křídla nejmenší. Při dalším zvětšování úhlu náběhu součinitel čelního odporu roste. Nejprve pomalu, později velmi rychle. Intenzita narůstání Cx závisí velmi značně na půdorysném tvaru křídla. Velmi důležitou charakteristikou pro křídlo je vzájemný poměr mezi vztlakem a odporem, který je dán poměrem jejich součinitelů a nazývá se aerodynamickou jemností křídla. Aerodynamickou jemnost křídla nalezneme pro každý úhel na poláře, kde každý bod nám současně vyjadřuje Cy a Cx. Aerodynamickou jemnost lze z poláry určit také takzvaným úhlem jemnosti. Je to úhel sevřený osou Cy a přímkou vedenou zpočátku k libovolnému bodu poláry. Čím je úhel jemnosti větší, tím je křídlo aerodynamicky horší a naopak. Pro praktické využití poláry jsou charakteristické tyto úhly náběhu. Úhel náběhu při Cy rovno 0, asi -2 stupně, připadá v úvahu při střemhlavém letu. Úhel náběhu při Cx minimálním, přibližně 0 stupňů, je případ letu s minimálním odporem, tedy maximální rychlostí. Tento bod obdržíme, vedeme-li k poláře tečnu, rovnoběžnou s osou Cy. Úhel náběhu, kdy jemnost je maximální, asi 5 až 8 stupňů, je nazýván nejvýhodnějším úhlem náběhu. Úhel jemnosti je přitom nejmenší. Při tomto úhlu náběhu letoun se zastaveným motorem nejdále do klouže. Úhel náběhu při Cy maximálním, asi 18 až 20 stupňů, je takzvaný kritický úhel náběhu. Po jehož překročení vztlak pronikavě klesá, nastává pád letounu. Pod úhlem náběhu o něco menším než je kritický provádí letoun přistání. V aerodynamické laboratoři je možno zvážit vztlak a odpor celého letounu. Z těchto hodnot se vypočítají součinitelé vztlaku a odporu pro různé úhly náběhu a obdobně jako u křídla se sestrojí polára celého letounu. Polára letounu se liší poněkud od poláry křídla, a to velikostí součinitelů odporu. Je totiž třeba do poláry letounu zahrnout kromě součinitele odporu křídla ještě součinitele škodlivých odporů trupu, ocasních ploch a jiných částí letounu vystupujících z jeho povrchu. Souhrnně je nazýváme součinitelem škodlivého odporu. Jeho vlivem při stejném součiniteli vztlaku se polára pro letoun posunuje doprava. Poněkud vyšší hodnoty součinitele vztlaku letounu proti součiniteli vztlaku křídla vznikají tím, že kromě křídla vyvozují určitý malý vztlak i trup a ocasní plochy. Protože je polára křivka vyjadřující aerodynamické vlastnosti různých letounů, může mít také různý průběh. Vzájemně odlišné jsou poláry pro letoun školní,
bombardovací a reaktivní stíhací. Kromě toho závisí její průběh na rychlosti, pro níž je sestrojena. Teoretických znalostí aerodynamických vlastností letounu je možno prakticky využít při předletové přípravě pilotů. Velitel po objasnění letového úkolu a po udání základních prvků letu provede s piloty rozbor techniky pilotáže s použitím Polár a Žukovského křivek. Vodorovný let reaktivního letounu je možno provést různými režimy o velkém nebo malém odporu letounu. Pro dané číslo M je možno odečíst hodnotu součinitele minimálního odporu z příslušné poláry. Praxe potvrzuje teoretické výpočty, že hodnota minimálního součinitele odporu přísluší velmi malým úhlům náběhu. Známe-li pro danou rychlost hodnotu minimálního součinitele odporu, nalezneme na Žukovského křivce i tah potřebný k provedení daného letu. Podobně lze odečíst z poláry pro zvolený úhel náběhu potřebný součinitel vztlaku nutný pro let hledanou potřebnou rychlostí. Zvolenému součiniteli vztlaku přísluší určitý součinitel odporu, který je nutno použít k vyhledání potřebného tahu. Potřebný tah je za letu danou rychlostí roven odporu letounu. Použijeme tedy známého jednoduchého vzorce pro odpor, do kterého dosadíme součinitel odporu odečtený z poláry. Na Žukovského křivce pro vypočtený potřebný tah odečteme potřebnou rychlost. Při klouzavém letu závisí úhel klouzání na úhlu náběhu. Pro nejvýhodnější úhel klouzání nalezneme příslušný úhel náběhu, vedeme-li zpočátku souřadnit tečnu k poláře. Velikost úhlu náběhu nejvýhodnějšího klouzání bývá pro různé letouny různá. Režim hospodárného stoupání letounu nalezneme také na poláře. Odečtené hodnoty použijeme pak k vyhledání odpovídajícího režimu letu pomocí křivky Žukovského, ze které tento režim přímo vyplývá. Nejvýhodnější úhly náběhu pro maximální stoupavost letounu je možno rovněž odečíst z poláry. Polára ukazuje také úhel náběhu maximální dosažitelné rychlosti vodorovného letu. To má hlavně význam v boji, kdy je často nutno rychle nabrat rychlost k dostižení nepřítele nebo k úniku z jeho dostřelu. Za jakých aerodynamických podmínek toho můžeme dosáhnout, je také patrno z poláry. Přísluší to minimálnímu součiniteli odporu. Těchto několik příkladů je dokladem možnosti mnohostranného využití poláry pro zpřesnění a prohloubení předletové přípravy.